Dneska jsme na 5. ročníku Legend, velké motoristické akce tady v Praze na Holešovickém výstavišti a vlastně rádi se účastníme taky s naším týmem, protože je tady spousta nadšených diváků, předpokládáme spousta potenciálních partnerů. Předběžný plán je vrátit se do Monte Carla po 3 letech a představit tam tentokrát ne jednu škodovku, ale 5 škodovek a vlastně 5 škodovek v celé té šíři, co mohou startovat. To znamená Octavii, 110, 1000 a 130 RSO. Já jsem tam v podstatě poprvně jel tak, aby jsme jeli, dojeli. Samozřejmě přeju si co nejlepší umístění pro sebe i pro všechny ostatní členy týmu, nicméně k tomu Monte ten sníh patří. To znamená, kdyby část trati třeba byla na sněhu, určitě bychom se nezlobili. No, těším se na to obrovsky, celý rok s tím vlastně žiju. A očekám o to, že se svezu na úžasném závodě, který je asi jednou za život prostě. No tak logisticky to samozřejmě není úplně jednoduchý, když nějaké zkušenosti z minula máme. Pochopitelně ještě těžší je to finančně. A my máme teď trošku výhodu v tom, že při prvním startu jsme vlastně souběžně i stavěli auto. V tuhle tu chvilku, tak jak vlastně to tady dneska na Legendách prezentujeme, máme vlastně 5 aut připravených, to znamená, teď už je to společnými silami skutečně jenom o té logistice a hlavně o těch silných finančních partnerech.